A jdem. Jo, jdem. Výměna. Radši svou gold water, vole. Traktor, koude traktor. No. Jeden traktor, jedno zetor, jeden do hor, vorad brambor. Jeden traktor, jedno zetor, jeden do hor, vorad brambor. A pojď, je to největší solo, jaký umíš. Ty vole, to už trvá 24 minut. No už to stopni, ty vole. Tečka, to nejde. Neser! Ukážeme, jak hledat kovárnu. Takže tady to máte, vidíte? Tři sestry. Tak jedem. A co pak nám to našlo? Tři zpívat, vole. Já začnu chvíli hrát sama. A máme tu nové písně, nové albumy a nové MP3 zvoní. A my potřebujeme tadyhle vlevo akordy. Tak dáme akordy, zase tady ty ženský a ty reklamy jejich. Tak, nebyly nalezeny žádné město. Dobře, tak dáme znovu akordy. Volá brambor! Michale, homosexuál! Kovárna! Kamu, tady mají akordy úplně na všechno. No. Ty vole, ale jak to hrát? Akordy. Tere,
Hansko, ale ty vole. Já nevím, jak je F-ko. Háčko je takhle. F-ko nejde, čumak. Tady máš F-ko. F-ko nejde prostě kouzlo. Čumak je F-ko. F-ko nejde. Jeden traktor, jeden zeto. Na mikrofon čum, vole. Počkej. Tady si to vystřihat. A Tomáši, musíme to ještě to doufám, že to vystříhat. Tam nechce vidět. Michale, nekrač tam, vole. Co? Čo, já budu ovládat Tomáše, vole. Prej, já jsem dal F-ko, říkám, já jsem dal F-ko. Tomáš, ty bys měl jít doleva. Ten gitar hero, tohle. Tomáš, ten gitar hero, jeden. Pojď, a teď doleva, pojď. Bacha skříň. A pojď, a Bacha dvě, vole. Je turbo, vole, ty já mu dát samý, vole. Tomáši, mi chce přídavek, vole, a nehraj pořád to samý. To je pravda, já jsem viděl dědu. A teď a Michal a příhoda s... Aha. To je zajímavý pro holky. Jak pro kvěl. Normálně to zajímavý nebude. Pro ty méně retardovaný se pobavím. Tomáši, hraješ to křivě. Máš tu kytaru křivě, vole. Vypni to. Vypni to.